Ben Kaspíne, takže zdravím všechny mé fanoušky a dnes to tolik nebude o Minecraftu, co jakoby o povídání, na co se máme připravit. Jsme na dokonalé rovině, přežití je to jenom jeden díl, tak si nemyslete, že z toho zase budu dělat nějakou sérii, jak jsem zvyklý, ale je to pouze jedna ráda, takže jenom na jeden díl. Spavnuli jsme se v nějaké vesnici a mají tu kovářství, tak se jdeme kouknout dovnitř. Wow. Takhle. Jdeme asi něco. Co to? Shit? Můžu to stát. Tak nevím, co si mám naskočit. Teď to si vezmu. No, tady máš hodně. Jdeme si na tebe, zamiluj se. Zamiluj se do mě. Ne, ještě, prosím. Najde. No dobře, tak musím to bohužel udělat. Dáme game mode. Promiňte, není to podvádění, jenom si potřebuji říct ještě pár jablek. Ty mě miloval. A co jsem vám to chtěl říct? Ano, já, Zoman a Machy pro vás připravujeme novou sérii na serveru. Bude se to nejspíš jmenovat Cesta za bohatstvím, nebo tak nějak. Tak. Máme koně, máme brnko, tak můžeme vyrazit. Ano, takže asi Cesta za bohatstvím, nebo tak nějak, ještě jsme se na to nedohodli. A první díl bychom měli natočit dneska. Nejspíš. Nejspíš by to tak mělo být. Podle toho, co jsem se s klukama dohodoval, takhle. A ta série by měla být o tom, že jako bude to asi dlouhá série, protože to bude z chudiny, jako že budeme chudí, až do naprostého bohatství. Bude to mít nejméně tak 40 dílů možná to budou krátké videa, možná dlouhý, ale rozhodně si máte na to těšit, protože Mach je expert přes srazby a on je taky dobrý, akorát to nevím, tak to zrovna je fotka. A já, no tak víš, mě si posíte sami. Jinak to jsem vám chtěl další věc říct. Nebyl jsem tu teďko oprávněný, že jsem pro vás nemohl natáčet. No, samozřejmě jsem pro vás natáčel, ano, ale nemohl jsem to uploadovat na YouTube. Takže proto, proto jsem teďko dlouho nenatáčel. A koukal jsem, že mi dost ukázky odběratele, takže i za to se vám moc omlouvám, že jsem nenatáčel, ale měl jsem jak. Za druhé si pro vás připravuji takový malinký překvápko. A myslím, že už bychom to mohli jako udělat tady v té sérii, ale to, co teďko jako hraju, tak to není série, ale to bude jenom na 2 díly. V druhém díle
já sám těším. Byla s tím velká makačka, ale jsem zvládl i stanovou přehradu. Jsem zvládl i tajto. Dále. Někteří z vás mi do komentářů psali, že když natáčím Crossfire, že nechcem slyšet. Prosím vás lidi, jsem se dopředu před točením, takže jsem si nic nedal dělat. Já přes Camtásii videa neupravuju a měl jsem to před točením, takže jsem to nemohl nějak dodělat. Dále. Na Crossfire budu natáčet zase možná dneska, možná zítra, to ještě to přesně nevím. Až budu natáčet, tak určitě nějak jako mám teda dopředu vědět. To bylo asi tak všechno z těch informací. A tu běhám jako kůň a to nemůžu najít žádnou vesnici, že jo, koně? Řekni mi, kde je vesnice? Jo, tak... No tak asi... No, takovou si řekni mi, kde je vesnice. Asi Brambor? Asi nejí Brambory, tak? Ale víc by si mohl jít, že jo? Ne. Každopádně mám, hele, vesnice. Každopádně mám vydání Minecraftu 1.6.2. To jsem si musel stáhnout. Pokud si furt někdo zkouší updateovat Minecraft, aby měl 1.6.2, doporučuji vám, že nikdy vám to nepůjde. Takže Minecraft 1.6.2 se musíte prostě stáhnout. Já vím, je to hodně udělaný, ale je to tak. Musím si zapnout znovu dívat, protože se tím moc a nedal bych jeho koně tady takhle jenom nechala volně pobíhat. Takže přivážu tě. Tak. Počkej tady. A jdeme si kouknout. Jo, saplingy to nechodí. Helmu už mám, ale nevadí. Je strašně moc dobře, že do Minecraftu 1.6.2 dal koně. Je to úžasná přeprava a stejně to pěkné zvíře, ale v Minecraftu vždycky máte radost, když něco chytíte, ale když máte koně, to jsou úplně mega. Takže se vám to vážně povedlo, vývojáři. Nemusím to tleskat, ale bylo by pěkný, kdybyste to udělali jako čarovňáku. Kdyby tady byli barani a prostě strašně moc zvířat. Mně by se to líbilo, nevím jak ostatním, ale mě jo. Tak. Dva, 4, 5, dobře. Raz, 2, 3, 4, 5. Tak, 3, 4, 5. Děláme klasický čtvrtcelý. Raz, 2, 3, 4, 5. Tak.
kouta, netopír. Víte, co je docela sranda, co jsem teďka objevil? Zkuste to taky někdy. Třeba normal slizona si dáme. Jo, a já mám vypnutý creatures, takže dáme lehkou. Tady ten velký. Dáme si na vodítko. Shit. Jde třeba zombie, dá na vodítko. Ne, takže můžu zase vypnout. A můžu si dát... Co si třeba můžu dát? Prase. Koukejte. Dám tady prase. Dám ho na vodítko a vyletím. A ono letí se mnou, hele. Zastavím. A pustím. Hele. A máte vepřový zadara. Postavit asi nebudem, ale ukážu vám něco, co je boží. Koberec. Ne, ten není boží, ale... Jo, taky je boží, ale... Chtěl jsem vám ukázat něco jiného. Tady branka. Už jste to možná viděli na nějakých serverech. Ale někdy musím vyzkoušet, jestli to funguje. Funguje? Pak ne? Ani když je tady. Ne, tak vám to neukážu, ale dám tam koně. A to bude tohoto parku konec. Tady a tady to dáme. Balík s vámi. Nejde to? Nevadí, tak jdeme vrátkama. Civilizovaní koníci.
A můžeš chodit na procházku kam chceš. Ale neutečeš mimo. Takže já se s vámi loučím, se všemi mými fanoušky a u dalšího dílu jakéhokoliv Minecraftu, neboli jakéhokoliv let's play na jinou hru. Ahoj!